Rozhovory Ondřeje Němce s bojovníky. Fightcast. To byl můj nejtěžší životní, životní moment, kterýho se bojím dodnes. A oni jezdí dodávkami, tyhle ty cikáni, oni z té dodávky vytáhli lopaty. Vytáhli lopaty a začali nás mlátit lopatama. říkám, zavřete dveře, my jsme měli neprůstřelné dveře. A zavřel jsem dveře a jen se mi dobře a Zbrokovnice z brokovnice do dveří. A ona, ne, ty tomu nerozumíš. Když mi to dáš zpátky, tak si tak tady můžeš zamknout ty dveře a dělat si s náma zuby, co budeš štít. A mě tenkrát zastavili s větším obnosem peněz a dostal jsem, dostal jsem rok nepodmíněně za, za neplacení daní. Fightcast. Vítám diváky YouTube, posluchače na streamovacích platformách a samozřejmě naše podporovatele na Hero Hero u dalšího dílu Fightcast One. Tentokrát s Karlosem Vemolou. Zdravím. Byla asi otázka času, kdy si tě pozvu, protože přece jenom... Není čas trácet čas. Dobrý, tak jo. <laughs> <laughs> Takže, jak začneme, Carlosi? Z vesela nebo vážně? Mně to úplně jedno. Mně to úplně jen. jedno, nebo vážně. Vážných věcí už bylo dost, tak asi zvesela. Zvesela. Tak jo, jsi na tuzemské scéně nejpopulárnější zápasník. Asi nejvíce o tobě ví. Samozřejmě teď nemluvím o Jirkovi Procházkovi, který už bojuje ve světě, ale na tuzemské scéně jednoznačně. Čím to je? Proč je Carlos Vemola tak populární, jak je? To bych taky rád věděl. Možná, možná to je tím, že už si na mě někteří lidi zvykli a někteří lidi naopak nezvykli, že jsem takový průkopník toho, uh, toho sportu a že to nevzdávám, že za něj kopu vesele dál. Uh, no dobře, ale kdyby si měl sám položit otázku, proč uh, zrovna ty a třeba jaké vlastnosti nebo. nebo... Čím lidi tak zajímáš? Přemýšlíš nad tím někdy? Já, si, já, já nad tím přemýšlím, nebo já to vím, ale nevím, jestli si to lidi, lidi uvědomují, protože já si myslím, že je dvě skupiny lidí. Jedna skupina lidí, která mě fandí a která si myslí, uh, uh, která si myslí, uh, co si myslí. No. Která si myslí, že to nemyslím vážně, ale proto si, já jsem tak vidět, si myslím proto, že já to opravdu myslím vážně. To, ta jedna skupina lidí, která si myslí, že dělám trash talk a takový, já nedělám trash talk. Já říkám věci naprosto vážně tak, jak jsou a tak, jak si je myslím. Já si nikdy netrénuju doma přes desadlem nějaký řeči nebo něco. Já prostě věci říkám na rovinu. A ve světě to je běžný, ve světě se to lidem líbí, a v Čechách to je zatím tak na 50% lidi na to ještě nejsou zvyklí. Prostě když o sobě někdo řekne, že je dobrý, že je, že je úspěšný. V Čechách se hodně nosí taková ta až přehnaná pokora, o pokoru ani nejde, ale taková taková nevěřícnost sama sobě. Prostě mm. někteří ty, ty lidi si v hodně sportech nevěří a já možná vyhraju, já se pokusím vyhrát. Já když nevyhraju, tak se nic neděje, příští rok bude, tak já takhle nedokážu se na nic připravovat, já prostě buď tam jdu vyhrát, připravuju se na 100% a jsem přesvědčený, že vyhraju, anebo se na to rovnou s proměnutím vyseru. A to některým lidem možná vadí, to, to moje sebevědomí, ale já to sebevědomí nemám proto, jako že bych byl namešlený nebo foukaný, ale protože vím, kolik hodin jsem strávil v džimu, proto, protože vím, že já už trénuji kombatový sport 30 let, zatímco ty frajeři uh, se připravují, jsou tady vidět dva, tři roky, jsou to prostě newbies a uh, já věřím, že tvrdá dřina uh, porazí talent a některé věci se prostě nedají dohnat, nedají přeskočit. To je prostě, jak si uh, jak kdybych si myslel, že protože mám že jsem silný, že mám dobrou fyzickou přípravu, že by mě teďka někdo dal brusle a dal mě 6 měsíců na trénink a já bych tam odbruslil kluky, který, který to hraje od malička. To prostě nejde. To přirozeně a fyziologicky nejde a některý lidi a speciálně ty, kteří tomu sportu úplně nerozumějí, to nechtějí a nedokážou pochopit. To se týká toho, že někdy působíš na lidi až moc sebevědomý. Je no. ale opravdu podle tebe to, jak tě znají na první dobrou, ten nějaký tvůj obrázek, Uh, a je to prostě, když tě poprvé zaznamenají. Nakolik je to vzdáleno skutečnému Karlosi Vemolovi? Tak to by asi musel hodnotit lidi, kteří jsou kolem mě. To bych se asi tady nerad vych uh, vychvaloval, ale uh, říkám to přehnaný sebevědomí. Já si myslím, že proto, uh, proto jsem byl ve svém sportu tak úspěšný, nebo jsem tak úspěšný. Já si nepřipouštím, že tam jdu prohrát. Já jsem přesvědčený o tom, že jdu vyhrát. Já jsem tak přesvědčený, že o tom kolikrát dokážu přesvědčit svých soupeře, že ho zlomím, ještě než do té klece uh, vlezu. Tím, jak strašně trénuju, jak se připravuju, jak mě prostě nic z něho nezajímá. Já, ne, já, já vlastně dávám svůj život okolo fajtu. Já si ne, nedávám fight okolo svého života, ale já si prostě nastavuju život uh, okolo života fightera. Takže tak já, to, tak já to prostě mám a jak moc se se liší Karlos od toho, který ho vidí v médiích a to, tak říkám, to je na těch lidech, co jsou kolem mě, ale já to mám už, já, já to mám už možná, já od malička, nebo od malinka, od mládí jsem, jsem byl na dveřích a mám to už možná zpětý s tou prací a prostě já se chov, já věřím v jedno takový český přísloví, jak se do lesa volá, tak se z lesa ozývá, jak se chováte vy ke mně, tak, tak se chovám jak vám, takže pokud pokud máte odraz špatného Karlose, tak to znamená většinou, že se ke mně chováte špatně a dostáváte přesně to, co si zasloužíte. A pokud máte odraz dobrého Karlose, tak, tak dostanete, tak, tak se ke mně chováte dobře. No, takže ten náš rozhovor se uh, povede tím stylem, jakým stylem budou uh, vedeny otázky. No, to je dobře, dobře, dobře. <laughs> uh, nicméně říkáš, že ten sport vlastně je tím hlavním a okolo jde ten život. Uh, teď si ale v situaci. Přesně tak, my děláme, my děláme i děti po mých vyhraných zápasech, takže my všechno přizpůsobujeme uh, tomu, uh, tomu zápasení. V přípravě na to prostě není čas. A vždycky po, po zápase to nějak vyjde. Na to nějaký ten čas byde. Takže všechno, všechno přizpůsobuju, jak dovolený. Já nevybírám dovolenou podle toho, kam bysme chtěli jet. Hmm. Já vybírám do, uh, uh, dovolenou podle toho, jaký tam je hotel s jakým fitkem a jak blízko je nějaké MMA tým, kam si můžu jít zatrénovat. Podle toho my vybíráme, vybíráme, dovolenou. Takže nikdy to není podle toho, je, já bych se chtěla podívat tam. Tak já hnedka googluju, jaký tam je, jaký tam je tým, jaký tam je camp a tak dále a tak dále. No ale tak byl jsi například v Dubaji, tam, ale tam jsi byl krátce, ne na to, aby zhledal. Tam jsem byl, tam jsem byl na víkend a byl jsem tam, byl jsem tam mimo sezónu. Ale, ale když, když bych jel do Dubaje na deal, tak samozřejmě tam je skvělý, skvělý. zázemí UFC Fight Jimmy. To zázemí je tam momentálně skvělý. Fighteri se tam směřují z, z, celého, světa. Já to myslel tak, že kdyby třeba paní se rozhodla, že se do Chorvatska, tak určitě nepojedeme, nepojedeme někam na Zrče, ale pojedeme někam blízko chorvatského top týmu nebo, nebo někde tam. Mm -hmm. uh, ale říkám schválně, nebo zdůrazňuje to, co jsi říkal, že tedy je to hlavní část tvého života, zápasení, protože teď jsi zase v takové obtížné situaci. Uh, ty sám, <hým> jak si si vůbec nepřipouštíš, že by tvoje kariéra nep nepokračovala, ale. Moje kariéra bude pokračovat. Kdyby měla pokračovat s jednou rukou. Před se se tady měli pětra níže a jeho kariéra pokračuje s jednou nohou. Tak proč já bych to nezvládl s jednou rukou? Uh, dokážeš, ale opravdu, uh, co by znamenalo, že bys už nemohl nastoupit do klece? Jako, dokážeš si takovou situaci představit? Já vím, že nechceš Kdy ne, ne, nechceš přivolávat a tak, to chápu. Ale co by to pro tebe znamenalo? Ale co by to pro mě znamenalo? Já se o tom asi úplně ani nechci, nechci bavit, protože to, to je věc, kterou si absolutně zatím nepřipouštím. Co by to pro mě zajímalo, znamenalo? Já to, já to přirovnávám jako kdyby do, do extrémů, jo? Když, mm -hmm. když se na to bude je, je, jako, a, jako, někdo dívat, tak, tak si řeknou s tím pádem, že to je debil, jo? ale jako pro mě ráno se zbudit a zjistit, že nemůžu trénovat nebo dělat to, co dělám celý život, že nemůžu oklecet, to je, jak by si říkal, co, Dokážeš si představit, že ráno budeš na vozejku? Pro mě je to úplně to samé. Já 30 let trénu, já 30 let sportuju, já 30 let dělám kombatový sport. A kdyby mi někdo ze dne na den řekl, že nesmím, tak si to nedokážu zatím představit. Tak je to jedna z těch nejhorších zpráv, kterou jsem, kterou jsem poslední době nebo v životě, v životě dostal. A vůbec nevím, nevím, co bych dělal a, a jakým směrem bych se, bych se upřel dál. Takže, takže dokážu, bych to nedokážu. Říkal si už, že jsi uh, dělal na dveřích, jak si myslíš, že by se odvíjel tvůj život, kdyby tehdy právě na těch dveřích, které uh, si tě byl trenér a, a tak? Do dneška bych na těch dveřích stál. Celkem no. 100% bych na těch dveřích stál. Já jsem se s tím těžce loučil. Dneska nevím proč, já jsem z těch dveří nechtěl odejít. Pro mě to bylo... Uh, já jsem potom nakonec musel a je, je, je možný, že tak, jak jsem se nechtěl rozloučit s dveřma. Mm -hmm. Prostě pro mě to bylo byla neuvěřitelná etapa života, neuvěřitelná část, část života, bylo to něco, v čem jsem byl dobrý a v čem jsem si i v Londýně, v takovém velkém městě vybudoval fakt jako kdyby dobrý jméno a já rád, když něco dělám, tak to dělám naplno a dělám to dobře. A potom jsem prostě z nějakých důvodů toho už musel nechat. A, tak a, jsem si to nedokázal představit a možná, možná to samý je MMA. Já si to prostě nedokážu představit a neplánoval jsem si plán B z těch dveří. A možná se mi jednou stane něco, něco takového, že to prostě jednou nepůjde a pak toho budu muset nechat a pak, pak si třeba jednou sednu a, a, a budu budovat něco jiného, něco lepšího, jako teď budu místo těch dveří a řeknu si, že to byl ten správný krok. Zatím jsem ho, zatím jsem ho ještě nenašel. A co nějaký návrat ke dveří, ale myslím to tak, že by si třeba měl bezpečnostní agenturu, jako to by já už bych se k tomu nočnímu životu úplně asi nechtěl vracet vzhledem k tomu, že mám čtyři děti a, a už takhle jsem si je neužil kvůli, kvůli džimu. A teďka bych vlastně v noci dělal a přes den spal. To, to se mě úplně úplně, úplně úplně nechce. A byl by to pro mě takový jako kdyby krok zpátky. Předtím jsem na to byl já rád dělám věci, na které jsem hrdý a a předtím jsem byl head date na všechny ty místa, které jsem hlídal, o který jsem se staral a teďka, teďka by to bylo a ale nemůže zápas, tak stojí zpátky na vratech. Byl by to takový krok, krok, dozadu, kterým se asi, asi nikdo v životě... Já fakt myslel, že bys byl třeba majitele v nějaký, jako agentury nebo tak, víš. Že bys se... tomu dal jméno. Je, da, dal jméno, je to pořád to samý. Nemůžete se stát majitelem, pokud, pokud nemáte špinavý ruce. Nemůžete, mm. nemůžete dát jméno a dát já jsem v podstatě jako majitelem hlídací firmy v, v Loníně byl, takže vím, co to obnáší. Neexistuje, aby, abyste radil těm klukům po telefonu. Jakýkoliv problém, když tam nejste, tak máte pocit, že se bez vás nevyřeší a, a, a děláte jenom to, že už nejste na jedných dveřích a děláte to, že objíždíte všechny ty problémy. Za celý ten večer, tady je problém, tam zajedete, tam to chcete vyřešit, tam chcete dát pozor, aby se se stalo, aby se chovali tak, jak mají, aby ve vás viděli ten příběh, ten příklad, jak, jak to má být. A v podstatě, když šéfujete nějaké hlídací firmy, jak znamená to, že objíždíte jenom ty problémy, všechny problémy, nikdo je za vás nevyřeší. Pokud vy máte být ten šéf, máte to dělat správně, tak ty problémy za vás nikdo. Nevyřeš. Takže to nebylo o tom, že by jenom jezdil a kasíroval? Ne, nahopak... určitě ne. Naopak jsem kolikrát na to kasírování neměl čas a jezdil jsem po těch, po těch problémech. Co udělá, jako kdyby dobrý, dobrý šéf, když se. A vidím to tady kluci, Míša Martínek, co dělá, hmm. když jim kluci zavolaj. tady máme problém na, na dveřích tak on řekne, no, kluci, tak good luck, nebo ne, pokládá telefon, se dá do auta, tam. Chce to vidět, nechce to slyšet z doslechu. Jo, chce, tam, chce tam zajet a chce, chce to řešit a, a, řešit to musí. Takže je to hodně, hodně práce a nejsou to v dnešní době jednoduché peníze. Když mm si -hmm. Kdy jsi zažil, já vím, že hodně už si vyprávěl různých zážitků takhle z tohle období, ale kdy jsi fakt zažil ten nejtěžší moment při téhle práci? Fightcast. Ten nejtěžší moment jsem zažil svůj první víkend, když jsem, když jsem dostal práci ve svém klubu. To byl můj nejtěžší životní, životní moment, který se bojím do dnes. A čím to? A čím to, to byl takový, to byl dlouhý víkend, to bude podcast s, sám o sobě. Já jsem vlastně v Opera House, kde jsem působil asi 10 nebo 11 let, a, tak, jsem, a, tak jsem dělal, Uh, tak jsem vlastně dělal první víkend a, a nastoupil jsem tam a ten ještě bez licence, v Anglii, v Anglii musíte mít licenci, já jak bych ten příběh zkrátil, ale pro mě to bylo byl... Velmi... <coughs> pro mě to byl velký životní moment, já jsem najednou <coughs> přišel do klubu jako 18 letý kluk, kde najednou plat, tam byl na hodinu pomalu, co jsem bral, uh, co se, co jsem bral za celou noc a a, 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 ten, ten, ten víkend, to byl pro mě nezapomenutelný víkend, co se tam stalo všech těch věcí, jo? když, už bude chtít, tak, tak si můžeme rozpovídat, ale ten, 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 ten moment, o který mluvím, ten byl, ten byl jako kdyby dost špatný na první víkend. Jak jsem se do toho klubu dostal bez licence a, stala se taková věc, že jsem začal hlídat první den, na mě se dívali, ale ten český klub má koule. Lítal jsem od problému k problémů, To byl celkem uh, problémový klub. Mě to zároveň bavilo, bylo tam plno, plno holek, já mladý kluk, byl jsem, uh, uh, byl jsem jako ryby vráži. Teď jsem, teď jsem hlídal, a druhý uh, den druhý den přišli ti přišli, uh, kluci a říkají, jdeme domů. Já říkám, jak jdeme domů? jdeme domů, majitel nám chce přijat, tak my všichni jdeme domů. Říkám, já s tou svojí lámanou angličtinou, I not go home, I work here. a on mi říká, jsi magor, zůstaneš tady sám. A mě říká, I work here, I not go home. A, Opravdu, a, a, já jsem říkal, já nikam nejdu, ty A ty tam stálo tak těch deset kluků a říká, pojď s náma domů. já říkám, já nikam nejdu. A ty tam kouká na mě ten majitel a říká, ty nejdeš s nima. říkám, já nikam nejdu. Já jsem rád, že, mám, že, že mám práci. A on mě říká, ty, ty fakt máš koule, tady, tady, bude tisíc lidí. A říkám, mě to úplně jedno, já nikam nejdu, já mám práci. No ten večer jsem vlastně, jak jsem měl, když si všimli, že tam nejsou vyhazovači, tak se to celý večer rvalo. Naštěstí se neobrátili proti nám, rvali se jenom mezi sebou. Takže já jsem celý večer lítal s tím majitelem, mu bylo 60 let, jenom já a majitel manažer, jsme celý večer lítali. Celý večer jsme, uh, uh, jsme, uh, jsme vyhazovali. Já, já potom na konci toho večera mu říkám, Uh, pane majitel, já, pane šéf, já zítra nemůžu přijít. Já, byl, já vypadal jak řezník, celý zakrácákaný od krve, já měl, já měl uh, bílou košili. Já říkám, já nemám, já nemám prachy na košili, já jsem tam tenkrát spal ve spacáku v žimu. Já si nemám kde koupit novou košili, on tak vytáh tu svoji tu za dnešek, dal mě balík peněz, říká, já kup si novou košili, já měl vytrhaný na jak jsem mě tenkrát měl v uších obě, kup si nový na a zítra přijít do práce. A já říkám, já mám pár kluků v posilovně, který by taky. Uh, taky chtěli práci. On, tak je vem sebou, to budu rád. Takže jsem přitáhl druhý den asi pět, uh, pět lidí uh, z posilovny, takže už jsme tam byli v šesti, nebyl jsem tam sám a, a on mě tak chválil a vlastně vy, vy, vybudovat si pozici head dormana to trvá x let. A já díky tomu, že celý ten tým odešel, jsem si jako kdyby díky tomu, co jsem udělal, jako kdyby vypracoval za noc. Já neměl ani na košili, on mi dal na novou košili a on, on říká, ty jsi fakt magor, ty jsi tady zůstal s náma, já tady musím zůstat, to je můj klub, ale ty jsi fakt nemusel. A já, jsem, já, jsem, prostě říkal, to byla moje práce, vysněná práce, a chtěl jsem tam zůstat. No, ale nezapomeňte, že mě bylo 19 let. Mě bylo 19 let a já jsem tomu, Uh, a to byl můj první víkend v, této té práci. A já jsem tomu majiteli jako fakt chtěl ukázat, že jsem oddaný, že, že si, to zasloužím. No a zrovna, a to byl víkend, kde uh, v Anglii je Bank Holiday, kde jsou tři noci za sebou. My jsme byli otevřeni pátek, sobota, a že Bank Holiday, to, to, znamená státní svátek, že v pondělí se nejde do práce, takže je otevřeno i v neděli. A to je nejvíc prostě no, to je nejvíc lidí. A takže i v tu neděli jsme dělali třeba jenom v těch šesti lidech, třeba při těch, těch pět, pět kluků z posilovny, do toho byl manažer, a do toho byl ten 60-letý majitel, který makal normálně s náma. No a co se nestalo, já nevím, jestli to bylo třeba ve dvě ráno, přijeli, přijeli místní cikáni, gypsies, kterými vůbec nepouštíme do klubu. Tam je to to, to je jako jasný problém. Já jsem neuměl tolik mluvit anglicky, abych to tenkrát pobral. Pobral jsem, že majitel je nechce pustit, uh, pustit, uh, pustit do klubu. Uh, oni se narvali, zatlačili nás až jako do recepce. A oni jezdí dodávkami tyhle ty cikáni, oni z té dodávky vytáhli lopaty. Vytáhli lopaty a začali nás mlátit lopatama. A jak vzali tu lopatu, jak to nikdo nečekal, tak chtěli trefit majitele do hlavy a trefili ho do ruky. Okamžitě zlomená ruka. To bylo vidět, že ta ruka vysla. Zlomená ruka. Takže my samozřejmě všichni, my jsme zachránili majitele, tak jsme dostali vztek. Já, těch cikánů bylo asi šest, Nás bylo asi šest, ty lopaty jsme jim vyrvali a těma lopatama je mlátíme zpátky. A mlátili jsme je, co se do nich vešlo těma lopatama. A teď, teď čtyři se rozutekli, skočili do té dodávky, skočili do té dodávky a teďka připomíná mě 19 let, můj první víkend v práci. A teďka, jak se tam řeže, jak nevíte, jak teď nás bylo šest, jich bylo šest, teď každý lopatom má proti sobě, teď oni utekli, utíká, já se rozhlídnu a dva cikáni ležejí uh, uh, v té recepci, na zemi, zmlásený těma lopatama. Ode mě, od manažera, od majitele, teď po nich všichni šlapali, uh, proto, uh, protože jsme všichni byli na straně, že zlámali tomu našemu majitelovi ruku. Tak já jsem vzal vodu, takhle mu to nechrstnu, ať vstanou. Oni nic, oni nevstávali. Říkám, ty vole, vliskám ho, říkám, vstávej, snažím se ho zvednout. Úplně mrtvý tělo, zmlásený těma lopatama. Teď já, já říkám, zavolejte, zavolejte s, uh, sanitku. Teď majitel zabouch ty dveře a říká, chceš do vězení? Říkám, proč bych chodil do vězení, vole? Právě jsi možná zabil cikána. Žádnou sanitku voz, vozit nebudeš volat nebudeš. Já říkám, jak nebudu volat sanitku, zavolej sanitku. On říká, klid, uklidni se mi, takhle pumpovalo srdce. Já myslel, že umřu. A on říká, dneska je neděle, zítra je pondělí. Zaběhni tam proti ty velké popelnice, přivez to, narveme ho do popelnice, v pondělí je vyvezou. Říkám, to si děláte prdel. Já byl v panice, říkám, zavolejte sanitku. On říká, nebudeš volat žádnou sanitku. Dostaneš 20 let. Ty vole, já brečel, mě bylo 19 let, já fakt šel dozadu a já tlačil tu popelnici dopředu s tím, že ho budem házet do té popelnice. Já říkám, <laughs> já ho nemůžu hodit do popelnice. A teď furt slyším jeho, jako chceš jít do vězení. A já tlačím zezadu, jak jsme házeli sklo těch popelnic, tu popelnici. Já přijdu, otevřu ty dveře a oni nikde nebyli. Do dneška si s tou děláme prdel, že vy jste je schovali někam jinam. já jsem dotlačil tu popelnici a oni, hle, uh, oni se probrali a utekli. Ze mě spadlo, já jak v tu chvíli jsem nekouřil, já jsem chtěl že jsem tam seděl, já jsem brečel a říkám, ty vole, já málem zabil dva cikány. Co bych zavolal mámě, ty jsem zavřený na 15 let, já jsem zabil dva No ale v tu chvíli, kdy mě majitel poslal pro popelnice, tak to fakt jako kdyby nebyla. Uh, ne, to, to byla situace, na kterou zapomenu, nezapomenu a nebyla to pěkná situace. No. Nebyly ty lopaty pak od hlíny? Yeah. <laughs> ještě někdy? Lopaty od hlíny nebyly, a, ale říkám, dlouhý měsíc se potom jsem chodil furt do práce, říkám, kreténi, řekněte mi kam jste je schovali, kam jste je zahrabali, kam jste je dali, to není možné, já je nemohu probrat a než dotlačím popelnici, tak oni utekli a oni furt, no jo, tlačil z tu popelnici po, moc pomalu, moc pomalu. Ale majitel tenkrát ze mě udělal head a říká, za to, jak se nás za to, jak jsi držák za to, že zdržel hubu a tlačil z popelnici, tak seš frár. tak tím jsem si jako, kdyby koupil, koupil majitele, ale, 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 v té chvíli by se ve mně krve nedořezal a nedokážete si představit, co probíhá 19 letým klukovým mozkem, který dělá první víkend a má v hlavě, že zabil tak to, to, nebyla. Policie tam pak nebyla? Policie tam nikdy nebyla, to nikdy nebyla, z toho důvodu, že my jsme nevolali policajty nikdy, protože to byl Tottenham, opravdu nejhorší čtvrtě Londýna. A nás tam začínalo, když jsem začal dělat před těmi, já jsem dělal 11 let, tak tam bylo 22 klubů a hospod. Když jsem končil, tak tam byly dva, my a Rudolfs. Dva, jeden byl v, v Tottenhamu přímo ve stadionu, takže ten zavřít nemohli, protože byl přímo ve stadionu, byl pro ty fanoušky. A druhý jsme byli my. Vždycky to, Tottenham to řešil tak, to byla nejhorší část Londýna, že v každém. Uh, baru, když, byl, když byly problémy, jako ho zavřeli. Nedali licenci. V Anglii musíte mít licenci, abyste měli otevřený bar. A tím, že oni zavřeli bary, tak ten problém přemístili někam jinam a tím si mysleli, že ho vyřešili. Nevyřešili, on se jenom přemístili nám. Ale zavídali postupně ty bary. A oni nezavídali ani, že by tam policajti přijeli a uh, uh, našli nějaký závažný problém. Když někoho probodli, mu zastřeli automaticky zavření klubu. Tam fungovalo. Ale... Ale... Uh, když jste několikrát zavolali, tak když jste měli třeba jenom 10 zavolání během roku, tak vás byli schopni zavřít. Takže za náma furt chodili policajti, říká, jak to, že vy nemáte žádný volání. No, my jsme přímo, my jsme byli vedle policejní stanice, tam tenkrát začínali ty ráje, když to vypalovali, my jsme byli jedna součást. My jsme přímo vedle policajtů, tak uh, uh, oni se sem asi lidi bojí dělat bordel, takže my vám nikdy, nikdy jako, kdyby, uh, ně, jako nikdy ne, nevoláme, jo. Ale tam ty, tam ty, věci byly, kolikrát se tam fráři, ne mezi vyazovačům, ale fráři mezi sebou pobodali a my jsme museli volat záchranku nebo něco, ale majitel kolikrát vždycky, on vždycky měl tu, tu jeho peněženku, plnou peněž, vždycky vyběhl s peněženkou a za tím frárem, který byl poboraný, vzal ho na parkovišti a říká, hele, tady máš tisíc liber, řekni, že to bylo na parkovišti a on fakt řekl, že to bylo na parkovišti a takhle my jsme se vyhýbali tomu, že to bylo v našem klubu a vydrželi jsme, vydrželi jsme otevřený prostě ze všech nejvíc. My jsme nikdy nevolili policajty. Proto těch problémů bylo hodně, protože jsme všechno museli řešit interně. Jo? Protože kdyby jsme zavali policajty, tak máme jako velký, velký problém, protože, protože by nás zavřeli, že všechno jsme řešili jako by na dohodou. Dohodu nepouštěli jsme problémovi lidi, říkali jsme jim chodění někam jinam když byl jakýkoliv problém, tak to majitel musel vyplatit, přemlouval ty lidi, aby řekli, prostě, že to stalo někde, někde jinde a tak dále. Ale oni tam ty policajti na no to taky úplně nekladli důraz. Aby si lidi dokázali představit, jak špatná čtvrt to byla. Jo. Tak mě jednou se stalo, prostě tam se uh, uh, dva fráři nějak porvali, skočili do auta, jeden rozjel, uh, se rozjel tím autem a jak bylo možné, tak vyjel a narazil do auta, který se šprajclo opatník a otočilo se na chodník. Na boudu, stálo na boku on nevím jak, vycouval a odjel pryč. A teďka jsem měl na chodníku před klubem to auto. A my jsme byli v jedné budově s policajtama, tak já jsem šel na policejní stanici a říkám, říkám mu, co se stalo, říkám, tam nějaký magor trefil do auta a to, to auto je na chodníku. On říká, no to je vaše auto. Říkám, není. On, prostě se staráš? Říkám, počkej, to nemyslíš vážně, A on říká, co já to mám napsat, to není tvoje auto, ty to... majitel to musí nahlásit. Říká, běž do klubu, vyhláš to na mikrofon, když mě najdeš, majitel, jak se s ním vrátit. Říkám, tak já budu něco vyhlašovat na, na, na mikrofon, protože ty se žlí to jít vyšetřit. Pokud mi to nenahlásí majitel, tak já s tím nemůžu nic dělat. A vůbec se vůbec, vůbec to nezajímalo. Jo, jednou byla obrovská, tam šli z fotbalu obrovská bitka před naším klubem, to znamená před policejní stanicí. A já běžel na tu policejní stanici a říkám, je tady obrovská bitka, pojďte nám s tím pomoct. On říkal, zavolej já nikam nejdu, já nemám, já nemám uniformu, já nemám vysílačku, já nikam nejdu. Já jsem jenom, jenom na recepci, já, já jsem na policejní stanici a ty mi říkáš, že bych zavolal policajty. Tak já to ruším s klukama, ne, že tvoji kámoši přijdou, začnou nás zavírat. Oni jako vyloženě se jim tam nechtělo, těm policajtům, do určitých věcí, pokud nemuseli, pokud nebyli zavolaný. Jo. A třeba k tomu autu museli být zavolaný majitelem. To, že já jsem nahlásil, že by bylo na auto, to je vůbec nezajímalo. Já se vrátím ještě k těm dvěma Romům. Viděl jsi je někdy pak ještě? Ne, už, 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 jsem je někdy neviděl. Ale, lopaty, a, a, taky a, lopaty taky zmizely. Lopaty taky zmizely, ale já s těma cikánama měl historek strašných, jo, protože to, to, kolikrát my jsme je prostě nepouštěli, protože oni všichni jsme měli Danny Smith, oni všichni přísali na smrt jejich mámy, všichni lhali, jak když tiskne. A my jsme prostě měli jasný příkaz od majitele je nepouštět. Jo? My jsme si to vymysleli, že musíš mít membership. Jsme si vždycky našli důvod, proč je nepustí, měl tenisky nebo tak. A vždycky jsem si našel důvod, proč ho nepustil. Já jsem hnedka poznal Cikána, jak on, oni štěká, jak mluví, tak prostě jsem ho nikdy, nikdy nepustil. Tak, tak, to tam prostě bohužel bylo. Oni fakt byli problémoví a jednou zase přijela dodávka, ale taková ta s tou korbou, co oni sbírali, a kradli železo, že? tak měli takovou dodávku s korbou. A já samozřejmě zase jsem se cítil jako Superman na těch dveřích, vyběhli. tak, tak proběhla nějaká rvačka, oni byli asi jenom čtyři, nás tam už bylo asi 10 nebo 15, tak neměli šanci, tak je mlátíme, oni běží do té dodávky, já nevím, co mě to napadlo, a já, jak jsem byl jako kdyby rozjetej, tak jsem vyskočil na tu korbu, na tu dodávku. Jenomže oni se rozjeli a strašně rychle. A tak rychle, že nešlo zeskočit. A já, já se jenom otočím a tam všichni ty kluci, co děláš ty a já jsem na té korbě. A oni jedou, ale oni fakt jeli rychle jako prase. Já jsem se bál jenom v tom autě, říkám, oni si to rozstřeli, oni jsou všichni božili, tak jsme všichni mrtví. A teďka si říkám, ono v těch korbě sedí asi pět. Já už jsem kilometr od klubu, oni, oni nevěděli naštěstí, že já na té korbě jsem. Oni si, mě, mě, mě nevšimli. oni no, si mě nevšimli. Oni jak spěchali, jak byli božili, jak skočili a já byl na té korbě. Já, já, byl jak myška. Já byl na té korbě, takhle uh, uh, skovaný. A já říkám, si oni si mě všimnou, tak mě těma lopatama stejně jako já před lety jsem je to bylo asi pět let potom. Tak mě těma lopatama normálně zabijou. Naštěstí byla červená. Nevím proč, ale zastavili na tu červenou a pár projeli a na tu červenou zastavili. Já se skočil a ty, to bylo asi dva kiláky, ty vole, uh, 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 to bylo asi dva, dva, kiláky od klubu. Tak já jsem se rozběh zpátky ke klubu. Tenkrát jsem měl nějakých 115 kg, takže se mě jako dobře neběželo. No přiběh jsem celý zapocenej a všichni, ty vole, jsi nějaký spocenej. Říkám, to víš, hrváce s pěti cikárama není prdel. <laughs> a já přitom byl jak myška vzadu, aby se mě nevšimli. Takže, takže já těch s já na měl jako víc, no. Já asi se sluší dodat, že ale jak to říkáš, cikáň a to, že Robi e, Roby, e, proti Roby, ne, tak tam, nemáš, ne, máš kamaráda. No, ale tam to nejsou, tam to nejsou jako kdyby Romové jako, jako u nás. Já jsem ten poslední, kdo by proti ním něco měl. Já mám plno romských kamarádů a, a Alexe Cvernu a tak dále. Tam to jsou gypsies, jo, tam je to naprosto normální a to je jako kdyby to není Rom, to je Cikán. Gypsy, prostě stejně jako je, uh, jako je uh, Gypsy King, uh, tak to je no. to, je, to, je, to, je to samé. Tyson, Tyson Fury. Fury. Uh, oni prostě takhle žijou, oni žijou kočovně uh, v těch uh, v těch karavanech, mají velký, tam to v Anglii takhle funguje a to je právě ten problém. V Anglii, když uděláte nějaký problém, všichni, musíte jít do klubu a dává se občanka. Podle občanky policajti se vás najdou. Oni přijdou a zaďukají domů, proto uh, se takhle řeší, kamkoliv přijdete do klubu, musíte ofotit občanku. Při vchodu obchodíte občanku. Ty ty nikdy nemají. A uh, občas se dá, dobře, nemáš občanku, kde nám detaily, my to napíšeme ručně. Oni jsou všechny dany Smith. Všichni. Jich přijde osm, já jsem Danny Smith, já jsem taky Danny Smith. Všichni se jmenují Danny Smith. No a potom přijedete k ním, na tu, kde je tisíc karavanů a řeknete, že hledáte Dannyho Smitha a jich tam přijde 350. A všichni jsou Danny Smith, takže uh, Takhle oni to dělají, proto my je nepouštíme, protože oni fakt, oni jsou, oni jsou už tak blbí, že jeden přijde Johnny Smith, Danny Smith, jich přijde třeba 60 Smithů, my jsme, my jsme bratranci, rodina, oni to tak, jako kdyby mají, oni, oni strašně lžou a ještě neuměl lhát, takže my jsme je prostě nepouštěli, vždycky to byl problém. No. Mm -hmm. No ale jak jsi říkal, vlastně hned ten první den, že jsi měl košily od krve a urvané náušnice. <coughs> uh, to je asi teda jako, tohle je tam na běžném pořádku, nebo to byl extra den? To byl, to byl extra den. Uh, to, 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 byl, to, byl, opravdu extra den a to bylo tím, a že... tam sám že jsem tam byl sám a že ty lidi to vnímají. My, my, jsme jako ten ma, v úzovkách malý klub, 600 lidí kapacita, hlídali až v 15 lidech. 15 vyhazovačů stálo v pozicích hmm. bílých košilích a najednou tam nejsou. Tak si všichni dělají, co chtějí. Já jediný štěstí jsem měl, že se nikdy neobrátili jako kdyby proti mě, že se furvali mezi sebou. Já vždycky počkáš, někdo spadne a toho jsem vytáhl. A ani to nebylo, O tom, kdo to začal. Vždycky jsem jednoho vyvedl a jednoho nechal vevnitř. Protože jako bej tam sám a, a bej tam čtyři frajery a jedin, na jim říct, že je musím dostat ven. Tam musela být jako kdyby politika. Někdo si mohl začít, uh, ale musel jsem vybít z toho druhého. Jenom proto, oh, já jsem si nezačal. Já vím, že jsi si nezačal. Ale jich tam je osm a ty jsi sám. Takže já tě nevyhazuju za to, že jsi něco udělal. Ale já tě chráním. Když ti tam nechám, tak tě zabijou. A já nedokážu jich osm vyhodit. Prostě nedokážu. Takže já tě chráním. Tím, že ti dávám ben, tak tě chráním. A tak to bylo o tom, abych to těm lidem mají vysvětloval ten večer. No ale jak se mi roztrhával, tak jsem byl zaprvé potrhaný, zacákaný od krve. A, a, já neměl, tenkrát jsem fakt začínal, já neměl ani prachy na novou, na novou košili. Prostě, no. Ale to muselo zabírat na ty další, co dělají problémy, ne? Když přijde ochranka od krve celý a tak. Tam toho bylo tolik, že Abych pravdu řekl, to byl tak vypjatý večer pro mě. První večer, ještě když se to snažíte těm lidem vysvětlit, tou vaší uh, lámanou angličtinou, kdy jsem skoro nemluvil anglicky a kdy jsem lítal a fakt jsem lítal od problému k problému, že v podstatě to, že jsem za zákany od krve, tak jsem si jako kdyby všiml, že jako kdyby na konci. Ne, všiml, úplně jsem to ignoroval. Já jsem prostě pracoval, no a do půl, do, půl těla se, do půl, těla, se, neslíknu, že jo? Takže, nebo mohl bych, tenkrát jsem dělal kulturistiku, tenkrát by se mě to, uh, se mě to celkem, uh, uh, celkem jako líbilo. No? Takže, Uh, takže až na konci jsem prostě registroval to, že jsem za základný odkrvé až takhle nemůžu přijít prostě druhý den do práce. Já jsem tenkrát neměl ani vyprat, já spal v džimu, takže i kdyby ona zaprvé byla roztrhaná, i kdyby byla vypratelná, tak já tenkrát neměl nikde vyprat. Hmm. Uh, proti tomu všemu, co vyprávíš, to pak vlastně zápasy v kleci, to je docela na pohodu, ne? Zápasy v kleci jsou na pohodu, protože tam, tam jsou pravidla. Tady fakt nejsou pravidla. Já viděl tolik, tolik pobodaných lidí a tolik postřelených lidí, a, a tolik špatných úrazů a úplně zbytečných, zbytečných úrazů, že... Uh, a nějaký smrťák byl? Uh, smrťák... Uh, nebo byl si blízko smrti? Já asi ne, já asi ne, ale ten můj... Ten, ten můj ten I když nevím, jak to dopadlo s těmi <laughs> Romy, ale... Ten můj, no, ten můj bláznivý manažer byl podle mě, uh, uh, proto, protože to byl fakt blázen, jak já jsem si myslel, že jsem akční a proto si mě... Uh, proto si mě vlastně ten majitel vážil, jak já jsem říkal, jsem Čech s koulema, on mě říkal, tak můj manažer měl super koule. Jednou po nás jsme někoho nepustili a vidím, jak frajer běží do auta a mně už to bylo jasný, proč jako hmm. kdyby běží. říkám, zavřete dveře, my jsme měli neprůstřelný dveře. A zavřel jsem dveře, a jen se mi dobře. a pá, z brokovnice do dveří. jsme se smáli za dveřma, protože jsme fakt měli dveře. Ty byly tak těžký, že nešli zavřít. Říkám, jo, tak, tak jich tam pošli, kolik chceš ale stojí na, a všichni koukáme přes, přes to sklo, že všichni to ch chceme vidět a najednou přijde, <laughs> uh, přijde ten manažer, on měl 2 uh, dva, metry, uh, dva metry deset a on mimochodem byl uh, šampion Anglie v páce a, ten, a tenkrát měl být, uh, on byl mistr světa v páce a měl být v tom filmu s rokem přes vrchol, můj oblíbený film. Se, se Stelonem, a uh, on říkal, s tímhle tím že já mám prohrát, neexistuje. On protože by s ním neprohrál, tak, tak mu nedali tu roli. Jo? On v té roli měl být mm, místo toho mm, frára. Mm, jo, jo. Ale on prostě řekl, řek, že neprohráje, tak, tak, v ní nebyl. Ale on měl jako kdyby turbo koule, až moc si myslím. On si i rád vypil. No a my jsme v té recepci, uh, my jsme, jsme, v té recepci uh, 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 schovaný, tak on říká, co tady děláte, k***ni? Se nás Já říkám, Lení, tam někdo střílí brokovníci. Já to pamatuju, on, brokovnici, a ho necháte střílet do mých dveří? On by táhl z kapsy. Tam asi někomu zabavil při, <laughs> při prohledávání, u čem jsme každého prohledávali. Šlo to. Takovouhle rybičku, takovouhle kůličku, tu otevřel, rozrazil ty dveře a až na něj pocem. A ten frář tam sedí s tou, <laughs> stojí s tou brokovnicí. On v ruce takovouhle rybičku. A ten frář z něj dostal takový strach, že začal <laughs> utíkat. A on s tou rybičkou za ním běželo. Ono se mu přes ty dva metry moc dobře neběželo. A běžel za ním. A já vidím toho fráře, jak má tu brokovnici. A on za ním a nemohl doběhnout. A a a, pak se vrátil a říká, takhle se vyhání lidi z brokovnice. říkám, jsi čistý magor. No, tak ale on prostě, on nezastavil před ničím a před nikým, no, takže to si, to asi úplně nebylo správně, no, ale je, on byl jediný, koho jsem nemohl, nemohl poučovat, no. uh, to asi nebylo jenom, že by bylo pilý, To, to musel být něco víc, ne? On byl turbomagor, on byl, on, on byl turbomagor a... Bez posíl, a ne, nebál, se, nebál, se, nebál, se, nikdy ničeho a proto, proto byl asi v té pozici, v jaké, v jaké byl a byl to manažer, manažer tohohle a mnoha jiných klubů. No. Fightcast. Tak jsem se okamžitě slíhnul, byl jsem tam nahatej, říkám, holky, neobtěžujte mě. Já jsem nahatej, já se, já se sprchu, protože tady nemáš sprchu. To je jedno, já, já jsem sprchy, já jsem Takhle se mě nahodili na ramena a nahatýho mě, <laughs> nahatýho mě přes tu chodbu nesli. První, kam uteče, tak ke Lvovi. Teď já za prasetem, lev za prasetem, já kopu No samozřejmě ho zachytila dřív, dřív než já, takže po druhé má to prase v hubě. Stráta panictví. To se lidem jako historika líbí. líbí, to není nic pěkného, já, jsem byl, byl znásilněný. Fightcast. Já vím, že ty jsi naprostý abstinent, nebo takhle, někdy asi taky ne, ale jak jsi to měl tehdy v té době a celkově životní styl? V té době jsem byl naprostý abstinent, protože jsem zrovna vlastně jako kdyby budoval svalovou hmotu a, a tu alkohol pálí kdykoliv, takže já jsem, já jsem nepil já jsem, já jsem nepl vůbec, no. já jsem se spíš, spíš věnoval té svoji práci v klubu a, a těm svým holkám, to bylo nejlepší místo na světě. Říkám, já bych tam dělal i zadarmo. V našem klubu, my jsme otvírali v deset, od deseti do půlnoci ženy vstup zdarma a víno zdarma. My jsme před půlnocí měli v klubu třeba 500 holek a ani jednoho chlapa. Chlapi museli platit 10 liber, což, te, což, bylo jako kdyby dost. A ty začali chodit až do půlnoci. Takže do půlnoci tam bylo tak 500 ženských nalitech. To, to prostě byla fantazie. To by, to by každý <laughs> frajer chtěl, chtěl prostě dělat. Takže webola měl tehdy jako harem? <laughs> Já měl, já, měl, já, já měl, krušný, já měl krušný období, no? nebo krásný, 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 krásný období. To, to, to se spělo, já jsem přeskočil ten první víkend hnedka s těma cikárama, jo? to, že mm. jsem řekl klukům, že neodejdu, to předcházelo, vlastně tomu předcházelo ještě to, že já jsem ten večer začal dělat a, a, koukám, že jako lidi podezřelé často chodí na záchod, tak, tak, tak jsem tam šel a, a viděl jsem, viděl jsem frajera, jak, jak fetuje, jak Tak to, to, bylo první večer, to bylo v pátek, to s těma bylo v neděli. To bylo v pátek, kluci odcházeli v sobotu. To bylo v pátek, šel jsem tam a, a tak mu to seberu, vemu ho zadním chodem, ho vyhodím a když už jsem na těch záchodech, tak se, tak se vyhčiu a ta, tak jsem jako, nebo vyčůrám, tak jsem šel a, a, a čůram, mám to v kapse, že to zanesu manažerovi nahoru, tam byl jako kdyby trezor, tam se dávali zabavený zbraně, nože a tak dále, co se, to, se, to, se, tam zamykalo a pak se to nosilo jednou za měsíc na policii a vždycky jsme řekli, mm -hmm. my jsme to zabavili, oni utekli, my nemáme právo je držet a tak dále, tak jsme jim to nosili. No a jak, jak, jak jsem u toho pizuáru, tak mě někdo chytí jako ze zažilu za Já říkám, jak se sem dostal, tak se hnedka napřáhnu. Já myslel, že to je ten frér, a to byly, a, a to byly, uh, to byly, uh, to byly dvě, uh, dvě, dvě, nějaký holky. A, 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 já říkám, co tady děláte? A, a, ona, ty máš něco, co my chcem. A říkám, no, tak tohle to určitě nebude. A, a, a ona, ne, ne, ty, ty tady, ty, ty uh, něco přítelovi zabavila, já to potřebuju zpátky, ono to je dost drahý. Říkám, ne, ne, vy tomu nerozumíte, já to musím zanít manažerovi. A ona, ne, ne ty tomu nerozumíš. Uh, když mi to dáš zpátky, tak si tak tady můžeš zamknout ty dveře a dělat si s náma zuby, co bude štít. A já samozřejmě jako správný profesionál jsem je poslal ven a odnesl jsem to manažerovi, že jo. Nebo každý si to může domyslit po svým. No ale to byla, to byla vlastně moje, to jsem hodinu byl v práci. Já říkám, tjo, tohle to je, tohle to je fantazie. No to byla, ono to bylo fantazie asi, Uh, a asi, asi první tři hodiny, když se to stalo asi ještě pětkrát, když jsem vždycky někoho chytil na záchodech, takže na záchodech vyhodil, na záchodech vyhodil. Pak mě ten manažer chytá a říká, můžeš mě říct, proč furt lítáš na ten hajzl a můžeš mě říct, proč ty lidi vyhazuješ? Já říkám, pane manažer, představte si, že oni tam fetujou a on, rozlídni se. Já říkám, co? A on, vidíš tady někoho, kdo mi nefetoval? <laughs> já říkám, já nevím. A on, nech je kurva bejt. Nech je bejt, jinak mě vyhodíš celý klub. My jsme otevřeni do 8 do rána, tady takhle funguje. Nech je na pokoj. Seber jim to. Dej jim facku, ale nech je v klubu. Já potřebuju aby utratili. Jo, takže tohle, tohle, tohle já, to já jsem vůbec nevěděl, že bychom vyhodili jako kdyby celý klub. Takže tam se to regulovalo že se nevyházovali ty, co vedovali, ale ty, co to prodávali. Takže my regulovali ty, aby se nedostávali dílerové. To jsem chápal potom, jako kdyby za chodu. To jsem nevěděl. Já jsem furt lítal. A si, že jsi nejvítěžnější vyhazovač. Nikdo nic nedělá, každý si užívá večer a ty lítáš z hajzlu na hajzlu a vyhazuješ lidi non-stop. Asi u mě zastavil a zarazil mě to. A měl jsem, měl jsem klidnější večer, jinak lítal asi do rána. No. Tak jestli to probíhalo jako s tak to si měl fakt těžkou službu. <laughs> jsem tě, no, furt jsem chodil do kanceláře a dostal jsem to nahoru. No. A když jsme u těch uh, žen, které buď jsou na, na drogách, anebo opilí jenom, tak si vím, že říkal, že to je vlastně to nejtěžší, je odtrhávat a tak. To, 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 je, to je nejtěžší práce a Opravdu já si stojím za tím, že nejtěžší problémy s nízkými s ženskými na hmm. dámských záchodech. Ty rvačky jsou zapletený, uh, zapletený uh, do sebe vlasů a oni se mlátějí těma, uh, těma podpadkama. Ono totiž, vždycky si dají přes držku uh, chlapy, tak se to jakž tak, že jako kdyby nějak dá řešit. Ale když máte roztrhanou, pomlácenou holku v klubu, jo, a ještě, tak to jako úplně není, není dobrý a ty problémy ty problémy jsou jako kdyby s těma, s těma, ženskýma, s těma ženskýma horší. A, ale já jsem ty problémy měl krásný, jo? Protože, jsem, protože, jsem, měl jako kdyby, uh, kdyby, že jsem se brzo dostal do té role jako by toho hlavního, který určuje, kdo do klubu půjde a, ta, a, a tak, tak, jsem brzo zjistil, že my jak jsme měli od, 10 od do půlnoci otevřeno. A měli jsme tam vždycky tak 500 holek. A, tak majitel to tak úplně nechtěl. On říkal, Carlos, já, bych, já jsem měl klikátko, já jsem regulovar kol, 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 je, v klubu lidí. Jo, my jsme měli taky, nesměli jsme mít víc než 600, takže kdo přišel, vím, se musel kliknout, do vyšel ven, tak se musel odkliknout. Aha. To byly zase požární jako by předpisy, my jsme nesměli mít, nesmělo, bo to by je prostě tlačenka. i kvůli uh, frekvenci alkoholu. Ty lidi, když jsou moc natlačení, tak toho tolik jako nevypijou, když mají prostor k tomu hmm. baru se dostat. Tak majitel říká, do té půlnoci já tady nechci víc, jak holek. Já prostě vím, tady běžně máme 500, ale my už se sem pak nevědou ty chlapy. Já jich tady nechci 500, já i tady chci maximálně 300, musíš to nějak proselektovat. Takže já jsem chodil v té dlouhé frontě a selektoval jsem prostě, kdo dovnitř může a kdo dovnitř nemůže, no. takže to bylo podle, podle vzájemných sympatií, dalo by se říct. Takže občas mohl být limit i třeba překročit o nějakou... Občas, občas se dalo někomu, někomu uhnout, že, že mohla i přednostně, že stála vzadu a najednou se odsedla, ve vepředu. Zželelo se ti? Zželelo se mi. A, jak si říkal, že monstrum, mě říkal, že jsem byl businessman, tak já už jsem se to naučil totiž tam, protože ze začátku, když jsem byl mladý, tak mě zajímala ta fronta těch holek. Vyselektovat ty holky, které můžou jít dopředu, ale ty nemá žádný prachy. Já jsem si brzo uvědomil, že když máme tu frontu chlapů, a ty chlapy jsou ty, co mají prachy. A že ten, kdo je nahoře, e, úplně vzadu ve frontě, a my jsme měli třeba 500 lidí ve frontě, že by se rád dostal dopředu za nějakých 20-30 liber, což je co, že na naše tisíc korun, no to stačilo 15krát za večer přeskočit a byla to pěkná vyplata, no. Teď si skoro říkám, že tě buď špatně znám v současnosti, anebo že jsi se přece jenom. Změnil, dost změnil. Ne, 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 ne. Divoký mladý let. Divoký mladý let, na který rád vzpomínám. A proto, proto už bych do toho klubu nikdy nechtěl, protože vím, co to bylo za zvěř a co, co to bylo za dětství. Ale přečinom, já, já mám pocit, že <hý> to, ale bylo, vlastně to bylo znát i z toho, jak uh, si byl věrný tomu majiteli a tak. Uh, v celku vlastně mám za to, že i máš nějaký svý morální mantinely a tak tohle to takovýhle zkušenosti, to musí dost nabourat, ne? Morálku na kluka devatel. Morálku to nikdy nenabouralo a to z toho důvodu, že já jsem fakt v tomhle byl dobrý. Jak mám dobrou komunikaci s lidmi, na rozdíl od kluku. tak já jsem já jsem dokázal a to teď nepřeháním, v té frontě, protože jak nám to, čím míň klubu bylo, tím víc hmm. mi to kvetlo. Já jsem dokázal povybírat za ten večer klidně až 100 tisíc na český. Úplně, úplně s přehledem s tím, že jsem někdo nemohl do klubu, neměl membership nebo přeskočit, tam byly fronty. Nedej bože, když začalo pršet, tak jsem měl ráj. Lidi by dali cokoliv, aby se dostali do klubu. Ale majitel by mě brzo vyhodil, kdybych viděl, uh, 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 ale on mě nikdy nevyhodil, protože věděl, že jsem byl jediný. A on říkal, hele, do té doby, než jsem přišel ty, tak jsem s tím vždycky měl problém. Každý vyhazoval, mě tady kradl, a to by nikomu nic neřeknu, protože vždycky skončila šichta a já šel za klukama. Ten dostal, ten dostal, ten dostal, co byli vevnitř, protože bylo nespravedlivý, já jsem byl venku na dveřích, tam dřív dělal jeho strejda, a on byl prostě, tam se mu říkalo greedy, prostě hladový a všechno, všechno si ukradl. A on věděl, že já jsem večer ty kluky obešel, ještě jsem dal manažerovi a na mě disky zbylo. Já jsem se vždycky rozdělil, protože říkám, to není fér na ty kluky, já jsem dřív taky stál vevnitř. Oni se u těch hajzlů uh, uh, jako kdyby nadřou a já tím, že jsem ve frontě a bavím se ženskými a vybírám, uh, vybírám, ty lidi a to, že si na něco přijdu, on věděl, že jsem se vždycky rozdělil, tak mě disky nikdy disky nechal. Za zle mě nevyhodil a to věděl, že beru, což bylo striktně zakázaný, že beru ty, ale že věděl tam ty kluci rádi dělaj, že si přividěla, že všichni něco dostanou. Vždycky, když se to třeba porvalo nebo byla nějaká, tak dostali víc. Já jsem vždycky byl spravedlivý, vždycky jsem se rozdělil za to, za to si mě vážil, za to mě měl rád i ten manažer. On, on tam vždycky jak stál a když, když, vlastně dostal 500 liber na konci každého večera, tak nemohl být nespokojený. No. Co jsi tehdy dělal s takovými uh, penězi? Už tehdy jsi asi zvířata tolik nekupoval. Tak tehdy, tehdy jsem si užíval to, já jsem tam přijel vlastně, vlastně jako kdyby s ničím, a, ale tak tyhle, tyhle ty peníze jsem vlastně dělal akorát o víkendu, takže jsem pak dostal, k tomu, že přes týden můžu trénovat a přes týden nemusím dělat, protože jsem dělal jsem mm -hmm. jenom vlastně v pátek, sobotu. Mm -hmm. a, a hlavně nikdy jsem jako přijel jsem tam s ničím a v 19 jsem si koupil prvního Bavaráka M3, pak když mě bylo 21, tak už jsem si koupil M6. Pak, když jsem se dostal do všech, jsem si koupil X6, tak jako na mladého kluka jsem měl vždycky ty nejnovější a nejlepší auta. A to bylo z práce ze dveří. Proto moje prá... já jsem tam chodil, já bych tam šel fakt zadarmo. Mě to tak bavilo. A ještě jsem si tím vydělával na skvělé auta. V Londýně jsem si koupil celkem velký dům, tam jsou nemovitosti neuvěřitelně drahý. A to bylo všechno z té, uh, z té práce prostě na dveřích. No. A mimochodem, když mluvíš o těch, nebo když jsi mluvil o těch holkách, co po tobě chtěli to hodnotné zboží. Co... <laughs> Tvoje zkušenosti s drogami v té době, i to jsi odepřel kvůli to bylo, sportu? Kvůli sportu, to bylo, to šlo absolutně mimo mě. To šlo absolutně mimo mě. V tu dobu, kdy jsem dělal kultury, mm -hmm. to šlo absolutně mimo mě. Já jsem ani nepil, ani třeba, já jsem vlastně v poprvé začal pít po vyhraných zápasech. Já do té doby byl absolutně abstinent. A pak, když mm -hmm. jsem vyhrál, tak jsem teprve začal po vyhraných zápasech začal pít. A do té doby jsem byl uh, totál, totální abstinent a vůbec bych si a hlavně, když jsem viděl, jak ty lidi jsou zmaštěný a vůbec jsem nechtěl se jako kdyby snižovat k jejich, k jejich, levelu. No. Když byla řeč, vím, že ty, nebo to ví asi už vlastně každý, jak máš specifický vkus na ženy a ty jsi mi jednou říkal, že Vlastně Anglie v tomhle naplnila ty tvoje představy, protože si sledoval Pavel Anderson. Ale ne. tady jsme měli takové jenom v televizi. A, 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 a říkám, a to zase, za, zase v tom klubu. V tom klubu vlastně u nás ještě neexistovaly silikonové holky. Ten klub jich byl plný. Já tam byla jako Alenka v říši divu. Akorát, že tenkrát jsem byl prostě ještě, neuměl jsem anglicky, byl jsem takový ten, ten ukrajinský pol, jsem chodil v té plákách, neměl jsem na košile, bylo, bylo takový jako těžký se těmhle holkám dostat. A... A vlastně ten klub, to, to bylo celý moje dětství. Pak tam jednou přišla taková Pamela Anderson, taková malá, blondětá, prsatá. Já říkám tomu manažerovi, ty vole, tuhle si vemu. A on říká, jo, ty to tady budeš muset hodně nočních udělat. A říkám, ne, já si, já si já si, vemu. No a, ona taky měla jako nějaký sympatie ke mně a najednou, najednou, se z ničeho nic vytratila. A rok se mi rok mi rok, se, rok se mi neviděl. A ona se po roce vrátila a říkám, že se mě začala ignorovat tohle a ona přišla a já jsem těsně po porodu a měla týdenní holčičku. A já mám říkal, já jsem si říkal, že si ji vymu. Já jsem si ji vlastně jako kdyby vzal i s tou holčičkou, že málo kdo ví, že Sky jako kdyby není moje. A uh, vždycky, vždycky beru jako kdyby to mi připadá, že tě snad okoukal, protože jo, je, vlastně je je, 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 mě, podobná. asi, je to tím, jak u mě vyrůstala, ale já ji vlastně vychovávám od té doby, od té doby kdy, uh, kdy kdy měla jeden týden, takže od týdnu ona se vlastně vrátila do toho klubu a říkám, já jsem před rokem slíbil, že si, že si tě vemu, tak si tě vemu, jak jsem si ji vzal domů. Nakonec jsem si ji teda nikdy nevzal, do dneška jsem se neoženil, ale, ale máme, máme, spolu dvě děti, mám, mám CJ, tenkrát jsem mě tím to jméno na dveřích stouplo, stouplo, ještě, ještě víc, protože ona tenkrát vlastně ona to dítě měla s takovým rádo, rádoby, rádoby mafiánem po světí, tam, tam toho londýnského, severního Londýna, on tam, přišel tenkrát vlastně obtěžovat, dělat problémy a jak měl ty Kanady, jak on šel do těch schodů, tak jsem ho vzal zrovna tou Kanadou, aby byl se mu tři přední zuby, on je, do, dneška nemá. A všichni říkají, ty ale to mu udělal mé mla, ty tři přední zuby. A všichni, všichni mluví o těch třech předních zubech a, a rychle se rozkřiklo, že jsem Garimu Prajovi vyrazil tři, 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 přední zuby a tím moje jméno tenkrát v tom, v tom šlo ještě víc nahoru. Kolik tě tehdy bylo, když jsi se ujel vlastně jí a Cerky? se spočítat, tak 22. Mm -hmm. Tak 22. Protože opravdu uh, mám za to, že jsi vychovával naprosto, jako kdyby byla tvoje. Mm -hmm, určitě. A ona tě tak to. Uh, Navíc je zajímavý, že uh, jak ona je víc s babičkou, že jo, tak ona umí skvěle česky. No, ona umí skvěle česky. Na protože. rozdíl od syna. Protože kluk byl takový taťák a toho jsem, toho jsem někdy, jako ten byl furt u mě, jako třeba Lilinka je taťák, neuvěřitelný. Někdy, mm. někdy, ty děti, ta, ta Lilinka se beze mě nehne. A, a, až, to, je, až, až mě je líto, já nemůžu odjít z domu, na brečí a, a, Lele to je líto, jo? protože ona, když tam jsem takhle úplně ignoruje, přitom Lele je skvělá máma, tráví s ní 27 hodin denně a já jsem s ní prostě půl hodiny denně a ta holka se be, bez mě nehne a takový byl CJ a mě ho bylo líto, prostě, takže jsem ho vždycky měl sebou, vždycky jsem ho táhal sebou. A obě děti jsem táhal sebou, ale, ale ta ská už byla starší, tři, čtyři, už si řekla, já chci k babičce, tak šla k babičce. A ta ji naučila plně česky, kde já jsem línej, Vím, že mě to lidi často vyčítají, ale ono, nikdo si dokáže představit, jak je těžký někoho naučit cizí řeč, když, umíte tu jinou, že pro vás pohodlnější. Říct mu a bring this back, take it here. A když mu řeknu, podej si tu tašku. What? A on neví, prosím tě, si to spěchám, bez... Jsem, jsem, na to prostě línej, je to moje vina, já jsem ho česky nenaučil, ale on, když to bude potřeba, tak se to ještě naučí. No, vím, že ho učíš vl... teda v kterou první. první, <laughs> první jo. A... Já si myslím, že za těch 11 let by toho mohlo mít trošku víc. A... Ale oni, on, on, oni, ty, on, oni, ty, děti jako kdyby umějí. Jo. On, on, byl velice malý a mě to trápilo, že neumí, ne, neumí česky a zrovna jsme tady byli a máma říká, hele, aspoň u té vánoční večeře, kdyby, kdyby byl bez telefonu, no to mohli být tak čtyři nebo pět a ona mě říká, řekni mu, ať aspoň ten on je eh, na telefonu. Já taky letět nevyčítám, protože on mě učí, jak s tím těle, on umí, díky těm telefonům komunikujeme, on ještě neuměl číst a psát a už mi nahrával zprávy, my jsme komunikovali od malička díky, to, díky tomu telefonu, takže on se hrozně posunul, ale máma mě říká, už mu aspoň u té ještě, to do řekni, ať si dá ten telefon. A říkám, put that phone away. On tam sedí ten ty takhle položí ten telefon, říká, se z toho poseru. <laughs> <laughs> a, a říkám, tak to umíš. To, a, a. <laughs> Takže to celkem pobavilo, že on, co potřebuje, to umí, no. uh... a, a nebo vlastně natáčela, uh, uh, natáčela, uh, natáčela u nás televize nová, to, tohle hmm. léto, a on fakt mluví, mluví jako kdyby špatně česky. A uh, ta, ta paní, co, co, co to natáčela, přišla k mému krokodýlovi a říká, Maria ten je obrovský. On se na ní tak otočil a v Češně říká, to mi říkají všechny holky. <laughs> <laughs> <Dobrej>. <laughs> jo, takže on, on, když potřebuje, tak to umí jako kdyby vpálit. Uh, změnilo tě nicméně, když jsi byl na těch dveřích a najednou se stal tátou? A ať už uh, dcery nejdřív, uh, nebo to změnilo tě to nějak, neměl si najednou víc o sebe strach? Víš co, někdy uh, třeba v piloti formule říkají, že když se s tátou, tak trošku dřív brzy je do zatáček. Tak jestli jsi tam tohle neměl? Hele, když jsem, když jsem uh, začal, začal mít strach, tak... Uh tak z těch dveří, ale, ale spíš kvůli, kvůli jiným, věcem. Když se, když se, vám naří, tak máte, tak máte dost jako nepřátel. A já jsem tenkrát měl vlastně jako sponzora, který mi řekl, kolik se vyděláš na dveřích, tak já jsem samozřejmě nemohl říct, kolik se reálně vydělám na dveřích, já jsem dělal i přes týden. A tak mi my ti dáme vyplatu, už tam nebudeš chodit. No, já jsem tam samozřejmě chodil, mě to tak chybělo. Já jsem najednou zjistil, že jsem od pondělí do neděle doma. Hmm. A všichni moji kamarádi jsou na dveřích všichni moji kamarádi jsou tam. Já nemám komu zavolat, já nemám s kým jít ani... Na... Ne, já vstávám, uh, uh, přes den nemám komu zavolat, protože jsou utáhný ponoční. Najednou mě zmizel celý svět. Já z toho byl tak frustrovaný, že jsem na ty dveře stejně chodil. Jo. A pak, byl, pak jsem u toho a přišel, protože pak byl působ, pak mě vlastně uh, zavřeli, kde já jsem chodil uh, vlastně na ty noční míň a už jsem spíš objížděl, jak ty říkal na začátku, jenom ty vejplaty, vybíral jsem, mm. uh, vybíral jsem, vybíral jsem vejplaty a a, a, a mě tenkrát zastavili s větším obnosem peněz a, a dostal, jsem, dostal jsem rok nepodmíněně za, za neplacení daní, kde, kde, kde si myslím, že jsem byl jako kdyby příklad, uh, protože Oni na mě měli jako kdyby víc věcí, samozřejmě kolovali fány, fámy, co jsem Bůh vydělal a nedělal. Oni moc dobře věděli, že objíždím ty kluby, chtěli, abych jim řekl, z kterých klubů to je, protože tam dělalo plno lidí, jako jsem byl já bez licence. A tenkrát to byl velký problém, ale to si udělali sami, protože když byla velká nezaměstnanost, tak napadlo angličany, nevím proč, že uh, vlastně na úřadě práce udělají licence všem studentům a všem těm, přistě těm jak se tomu říká, těm běžencům, co mm -hmm. přijdou tak udělali jim licence. No a oni přišli s tou licencí a že dělat vyhazovače. A když jste je nevzal, tak jste rasista a ještě, uh, prostě musíte je přijmout, protože oni mají to oprávnění. Co byste řidiče autobusu, když má řidičák, nepřijali? A ty, klu ty kluci to nechtěli. Ty kluci chtěli dělat prostě a měli rádi tu sílu. A tak já jsem to dělal tak, že jsme třeba měli v klubu muselo být sedm licencovaných, tak já tam měl pět nelicencovaných. Jo, a na ty jsem bral peníze prostě zvlášť. Pak mě někdo prásknul, zavřeli mě s těma penězma, samozřejmě, když jsem nechtěl říct z klubů, a všechny ty majitele jsem podržel, tak ten soud se říká, dostanete rok, říkám, to je paráda. Do dvou let se všechno dává. Všechno. V Anglii se dává podmíněně. Mm, mm. To prostě, když je dva roky navíc, tak se jde do toho, ale je takovým zvykem, takovou tradicí, že do, pokud je to do dvou let, tak je to, když je to poprvé, tak vždycky, pokud třeba neplatíte alimenty a několikrát za sebou, tak dostanete šest měsíců nepodmíněně. Ale to bylo poprvé, on říká rok, říkám, po, pohoda nepodmíněně. Já mám, můj právník to nechápal, já jsem to nechápal, sednul jsem si, říkám, ty vole, no. Tak tenkrát se mi trošku jako kdyby rozsvítilo, že, uh, že Samozřejmě jsem měl nutkání, když jsem vylez z toho kriminálu, že bych se k tomu jako kdyby vrátil. Říkám si, stojí mi to za to. Mě... Teď nemám licenci. Ani na těch dveřích nesmím být bez té licence. Zase to bylo spíš potrestání mé rodiny, mých dětí. Stojí mi to za to. Nechtěl jsem. Zase musím taky říct, že díky tomu, že jsem nic zneřekl, já kdybych jim to řekl, jenom který klub jsem dělal, mm. tak jsem to stoprocentně dostal podmíněně. A to byl takový trest za to, že jsem ji zneřek. Tak musím říct, že jsem se pomalu měl ve líp než, než venku, že ty majitele posílali každý měsíc na účet vlastně mojí mámě, ne mě, hmm. posílali mě peníze, takže já jsem si vevnitř měl jako král, měl jsem čtyři konvice, měl jsem 500 plechovek tu, tuňáků a tak dále, měl jsem, co jsem chtěl, protože jsem byl ještě... finančně zajištěný. Dostaneme uh, v části... Ale to byl, ten, to byl ten moment, kdy mě to probralo a řekl jsem si kvůli dětem, to no. mi to prostě za to nestojí, já z těch dveří musím pryč, protože jinak z toho bude problém. Hmm. Protože potom vlastně, jak se to na těch dveří rvalo, já to vlastně jako kdyby už s rejstříkem, kdyby se k čemkoliv přimotal na dveřích, tak mě automaticky zavřou znovu. A nebylo by to na žádnou podmínku. Automaticky by šlo znovu a to jsem těm dětem prostě nechtěl udělat, protože dětem jsem tenkrát namluvil, že jsem na kempu, že jsem na tréninku oni za mnou jeli, jezdili na trénink, oni byli zvyklí, že se neholím. Když vždycky jsem se připravil na, na zápas, tak jsem se neholil. Ve vězení jsem se neholil, tak Majfut říkal nějaký dlouhý zápas, dlouhý zápas. <laughs> A oddalovaný. A oddalovaný, oddalovaný zápas, a, a naštěstí, naštěstí jsem se potom dostal o chvilku deal, než jsem původně měl, ale, ale dostal jsem se ven. Dostaneme se k jedného hodně silné historice z vězení, kterou si vlastně nikde moc neříkal, ale to bude až části pro Hero Hero. Ale jenom jedna věc. Ty opravdu máš talent na komunikaci, na výřečnost. Bez pochyby ti v tom pomohlo uh, ta práce na dveřích, typuji? Určitě. Já jsem se snažil všechno vždycky okecat. Já jsem se snažil vždycky na těch dveřích. Hodně jsem se učil od těch vyhazovačů, který mluvili. Který měli ty, a to byly ty starší, který tam byli dlouho, to byl hmm. ten a to, toho protože to byl mimochodem uh, vlastně trenér, uh, který trénoval Antonio Joshu a tak dále. Hmm. Colin Webster, ten zemřel bohužel na rakovinu. A ten, jak už byl starý, tak on s těma lidma uměl mluvit a on... A já to, on nebyl starý, říkal, já to řeknu tvojí mámě. No, a Bůh ví, jestli ty nejseš můj syn. Bůh, víš, co já jsem všechno dělal s tvojí mámou, ale on s ním mluvil, <laughs> jako kdyby je, je schazoval. A byl hrozně srandovní a snažil jsem se ho poslouchat, protože to, když kluci šli a někoho zmátili, to umím taky. Ale vyřešit situaci, a, a, a aby byli všichni spokojení, i třeba za cenu toho, jak jsem říkal, když jsem měl třeba v klubu 10 fréru a nechtěl jsem mě je vyhazovat, a my se navážili do dvou, tak jim řeknu, hele, Kluci, já vám vrátím stupný, máte příští jeden stupný zadarmo, běžte tomu. Já vím, že jste něco neudělali, já tady mám 10 fráru, já tady můžu vypoutat válku, můžeme jít zmátit, ale stojí mi to za to, kvůli vám dvou nestojí. Takže vám, ale po dobrým vám nabízím, uh, tady máte stupní zpátky, příští jeden stupný a pětí zadarmo, běžte termů a není problém. A když to byli normální lidi, tak souhlasili. A pokud nesouhlasili, tak nedostali ani stupní zpátky, ani pítí za darmo, a ještě jsem mi vyrazil za to, že to byli debilové. Jo? Takže jsem se, ale vždycky jsem se snažil se všema jako podobný. kdyby podobným. Kdyby se ale na těch dveřích zestárnul, jako uh, ten tvůj známý, uh, tak je pravda, že s ohledem na ty historky nebo na ty zážitky ze záchodů <coughs> s těva <coughs> s těma volkama, bys taky pak mohl takhle vlastně komunikovat s těma. jestli nejsem tvůj záte tak oni už to pak nebyli záchody a já, já v momentě, kdy, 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 jsem se stal head doorman, tak jsem měl svůj vlastní office, takže jsme veškeré problémy chodili zapisovat nahoru do ofisu. Já měl jsi trochu strach o, o zdraví? Uh, určitě ne, protože já jsem byl poctivý ten, já jsem vždycky všechno zapsal, tak jak to mělo být. Já jsem, já jsem, já jsem svoji řemeslo vykonával velice poctivě. Ano kancelář šlapala, jak měl. To, že v mé kanceláři byl obrovský gauš, to bylo z toho důvodu, že jsme dělali dlouhý šichty a občas si z kluků někdo chtěl zimnout. Je to jasný. Teď teda trošku oslíbůstek, ale uh, chtěl jsem říct, že ty jsi mi jednou říkal, že ten talent na tu výřečnost a komunikaci máš i od dětství, že si hodně chodil a bavil se vlastně se staršíma lidma. To byla taková moje jako zvláštní, zvláštní věc, já jsem se vždycky bavil ze staršíma lidma. Vždycky jsem se bavil ze starší, ale hlavně mě bavilo se bavit i s důchodcema. Já když jsem byl jako kdyby mladý, uh, ale ne, já myslím, že jsem já. měl třeba kamarády, Jasně. kamarádi byli vždycky starší uh, a, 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 a uh, když mi bylo třeba šest nebo sedm, tak všichni hmm. děti si hráli, já, já jsem seděl na těch hlavičkách a poslouchal jsem ty důchodce. Ty příběhy, co oni měli a, zva, a, a já rád chytal ryby, a oni mě vykládali to, že stačilo dát ruku do vody a měli jste deset ryb v ruce a takový ty přehnaný ty, ale já, já jsem to jako kdyby dítě strašně žrála a oni mě, mě ukazovali a sbírky známek a sbírky mincí a mě to, mě to hrozně bavilo, ty příběhy těch starších a a, a zkušenějších lidí a, a to mě dalo velkou průpravu do života si myslím, protože já jsem já s si myslím, že dokážu komunikovat v jakékoliv skupině. Mm. Když, když jsem byl pozvaný na hrad, co pro mě byla velká čest, tak si nemyslím, že jsem tam udělal ostudu, dokázal jsem se s těma ma bavit a přitom jsem úplně mimo obor. Když dělám semináře domově důchodců, tak si to užiju úplně stejně, jako když to dělám na vysokých školách. A halo, Carlos Zvemula dělal přednášky na vysokých školách, na Karlově univerzitě. Kdo by si to, kdo byl myslel s trojkama schování a, a čtyřka až pětka. bude Karlosova. No, přesně <laughs> tak. Uh, t, takže uh, uh, dokážu komunikovat i s vysokoškolákama a zdálo se mě, to nemohli rád, že je to bavilo, ta komunikace tam, tam prostě proudila. Dokážu jít do materské školy, dokážu dělat semináře na, zá na, základní škole a proto nemám vyselektovanou skupinu. Některý lidi dokážou existovat jenom ve své skupině hmm. a těch lidí mě je líto. Těch lidí mě je líto, kteří nedokážou prostě vyslechnout, pochopit někoho jiných na, a, názory, speciálně takový ty radikální skupiny, které se hlásí k něčemu a tohle. Oni nechtějí si poslechnout ty názory, a, názory těch druhých, jestli je něco dobře nebo něco špatně, vytvořit si vlastní názor. Teďka tady u nás se je hodně moderní očkovaní, neočkovaní, ty to mezi sebou hádá, místo aby si každý vyslechl nějaký pro a proti. Takže to je, to je velice velice mě těch lidí líto, co nedokážou komunikovat. Je pravda, že jestli tě něco vloží jako značí, takže si necháš poradit jako a, a diskutuješ s lidmi, to, to, to je pravda. A dokážu se bavit i s blbcem. Děkuju. <laughs> a, a, každý, a, nicméně, chci říct jednu věc, já jsem, když jsem jel na reportáž do tvého kraje, nebo kraje tvého dětství, litice na torlici. Mm -hmm. Bavil jsem se tam vlastně s tvojí maminkou a babičkou a oni tě vlastně popisovali jako, že jsi byl vždycky dost cítě, co se týká rodiny. Že opravdu, když byla oslava, tak si chtěla, aby ten dotyčný měl co nejvíc dárků, aby se tam sešla celá rodina. Chytal si ty ryby do ruky, ne teda deset do jedny, ale, chytal si hodně. A dělali se pak grily pro celou vesnici. Uh, no to taky byla moje výčura, Proč možná ne 10 do ruky, ale já jich za den minimálně 10 chytil a ty se ho za měsíc, to bylo 300 a babička na mě řvala, že už to není kam dávat a to, takže já jsem se organizoval takový, že jednou za 14 dní se udělala grilovačka, abych na ty ryby mohl chodit, protože oni už pak nebyli kam dávat a nosili se sousedům a tak dále, když přijem se té 10 ryb denně a to jsme průměr nosili, tak to je 300 za měsíc, ta šílela, teď se to kuchá, já smrděl od ryb a tak dále a všude ryby, v mražáku ryby, u sousedky ryby, všude ryby, tak se to muselo prostě jednou za měsíc se udělat, že se všichni přišli na ryby zadarmo, včetně porybního. Ano, a máma <laughs> o tobě říká, že dokonce doteď ti říká Mimi nebo Mumi? Mimi, Mimi. mimi stále byli u mámy. Mimi, jo. Uh, co pro tebe znamená rodina? Tak to je, to je takový klišé, co říkají všichni, že to, je zá, že to, je základ všeho a ono to tak doopravdy, do, doopravdy, je. A nejenom rodina. Rodinu si někdy nevybereš vůbec blížní a přátelé. Já jsem takový, já nechci jenom pro rodinu, aby dostali co nejvíc dárků. Já bych se rozdal jako pro každého, kdo mě je blízký a kdo pro mě v životě něco znamená a kdo pro mě v životě něco udělal. Takže to nemusí být, to být rodina, to můžou, to můžou být blížcí. Lidi do rodiny přicházejí, odcházejí, někdy si rodinu nevyberete. Uh, přátelství pro mě znamená hodně, poraná ruka uh, uh, pro mě znamená hodně, čestný slovo pro mě znamená hodně a každý, kdo mě zná, tak ví, že to je, že to moje největší přednost. Uh, a když říkala, teda máme si cítě, uh, co myslíš, že tě dokáže, co dokáže ranit Karlo Sevemu? No, mě dokáže asi ranit... Údery to nebudou? Eh, ranit, ne, bolesné, ne, bolestné. Bolest to mě je úplně nějaká bolest. Mě dokážou ranit jako psychické věci. No. Hlavně co se týče kolem, kole, kolem dětí. Eh, to, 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 to mě raňuje hodně a, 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 a tak dále. No. <laughs> Dobře, tak my ukončíme tuto část, kde se rozloučíme s diváky na YouTube. A na streamovacích platformách, ale budeme pokračovat na Hero Hero. A, a tam bude jedna hodně zajímavá historka, minimálně jedna. Jak pro koho? Zvě, pro, pro mě zase tak zajímavá nebyla. <laughs> Málo kdo jí ví. Takže za chvilku na Hero Hero. Fightcast. Tak jsem se okamžitě slíknul, byl jsem tam nahatý, hatej, říkám, holky, neobtěžujte mě. Já jsem na já se, já se sprchu, protože tady nemáš sprchu. To je jedno, já jdu já jsem na Takhle se mě nahodili na ramena a na ho mě, mě, přes tu chodbu nesli. První, kam uteče, tak ke Lvovi. Teď já za prasetem, lev za prasetem, já kopu No samozřejmě ho zachytila dřív, dřív než já, takže po druhé má to prase v hubě. Stráta panictví. To se lidé jako historika líbí. Líbí, to není nic pěkného, já, jsem byl, byl znásilněný.